Ahoj kamarádi, tady Adamko, vítám vás u nového videa. V dnešním videu se podíváme na to, co se mi za poslední dny odehrálo u mě na streamu a chtěl bych se vám to teď všem ukázat, abyste si za prvý dali pozor a abyste se tomu vyvarovali. Ukážu vám to, jak se mě tady nějaké osoby snažily okrást o free spiny, který já tady rozdávám. Takže jdem se na to podívat, já vám tady pustím nějakou hru do pozadí, ať se tam točí a budu vám ukazovat, co se u mě stalo. Ahoj kamarádi, při nové registraci na Betánu použijte kód ADAMKO200 a obdržíte 450 free spinů a 100 korun sázku zdarma. Tak nezmeškej tuto jedinečnou příležitost a registruj se ještě dnes. Takže kamarádi, jak jistě víte, většina, kdo mě sleduje, tak víte, že já pravidelně vysílám na mém Twitch kanále, odkaz když tak dole v popisku. Je to platforma ten Twitch, kde streamujeme pravidelně vždycky večer, rozdáváme free spiny pro vás, vy, co mě sledujete a děláme si zpříjemněný večera. Prostě povídáme si, kecáme, většina lidí tam třeba si přijde jenom pokecat, nejde ani o to, aby vyhráli nějaký free spiny nebo něco takového. No a teďkon samozřejmě je tady ta druhá věc, ta druhá stránka, nebo jak se říká, druhá strana mince, to je asi jedno. Když rozdávám free spiny, tak je rozdávám proto, abyste je dostali vy, moje komunita, protože si myslím, že si je zasloužíte, protože vás to baví, to co dělám, sledujete to a to mě žene dopředu. Takže vám chci udělat radost, ale ne, že vy ke mně budete chodit, aby vy jste se mě snažili okrást. Já mám to tady připravený a ukážu vám to tady. Já rozdávám free spiny, dělám to v podobě, že vlastně typovaček, což znamená, dejme tomu, v průběhu celého streamu uděláme několik typovaček na jakýkoliv hře, prostě uděláme nějakou typovačku, co vymyslíme s chatem a kdo prostě bude nejblíž, získává bod. Na konci streamu vyberu vždycky 5 až 10 lidí, který mají nejvíc bodů a každýho odměním těma free spinama. No, ale, teď je tady velký ale. Jdem se na to podívat, já vám to tady ukážu, mám to tady připravený. Tak, musel jsem si to tady připravit. Já to tady trošku jako zmenším. Ukážu vám tady tyhle jména zatím, jo? Nechávám to tady, ať se tady jako točí. Máme tady jména. Krista 9020 nebo 90210. Pařík, parr, IKKK. Venty 9779R. Audi 6517. Davča 676. A David 7677. Dostali jsme se do bodu, kdy vlastně tyhle ty lidi, alias Krista a Pařík, ke mně chodili docela pravidelně na streamy, což jsem ocenil. Hodněkrát vyhráli free spiny, byl jsem rád, že tam prostě chodí nějaká stálá komunita. No ale potom, díky soutěžím, který jsem teď dělal na tomhle YouTubeovém kanále, tak se vlastně zapojovali do soutěže, psali komentář a psali vlastně, že jiný, že jména Pařík, ten psal jména Krista, pak vlastně vyhrál někdo jiný a psal, že má tenhle ten nick a já říkám, to je trošku divný, jsem z toho teďkon trošku zmatený. No, tak jsme dali trošku research, protože se objevili potom po Paříkovi a Kristovi si objevil Davča 676 a David 7677. Říkám si, OK, může prostě tam být cokoliv, náhoda, schoda jmen, prostě je nás docela dost tady v té republice. No, tak jsme udělali jenom takovej lehkej research, jo? Já vám to tady ukážu, aby to bylo vidět. Ukážeme si tady takhle, jasně, máme tady připravený. Vezmu tady jméno David 7677 podtržítko. Když napíšu tady user a napíšu ho tam, tak mi tady vyjede, že je tady u mě nějaký David, který si založil účet 17. listopadu, a 17. listopadu mě začal sledovat. Což bylo vlastně po odhalení Kristy a Paříka trošku. Tak říkám, to je nějaký divný, říkám, ale nebudeme tomu nic přihlížet. Ale objevil se v chatu David, jako Davča, ale máme tady nějaký big win tady do pozadí. Vůbec nevím, co se nám tam stalo, dámy a pánové, kamarádi. Krásný. OK. No to je jedno, jdeme zpátky k věci. Říkáme si, Davča 676 a David 7677 jsou nějaký podezřelý jména. Tak jsme se podívali na Davču. Davča byl založený 7. října a taky mě sledoval od 17. října. Říkám, OK, to začíná být trošku divný. Podívali jsme se tedy
vám to ukážu. Klikneme na paříka. Fakt jako pařík tady měl prostě hromadu zpráv, chodil jsem často. Vyhrával tady u mě free spiny, tak se na to podíváme. Psal si tady, s Davidem si tady psal, David 78 si psal, psal si tady s Davčou. Nevím, proč si psal s Davčou. A najednou jsme zjistili, že najednou, když tady někdo píše, jo vím už. Nepíše už, ale us. Říkám, to jak to se asi stane, prostě člověk to takhle má, samozřejmě ne každý je ostrá tuška v penálu, to chápu, nemám proti tomu vůbec nic. Tak říkám, OK, tady ukážu, on tady psal, aha, už, velký us, říkám OK, zase si psal s Kristou, s Davčou, říkám, to je zvláštní. Chtěl bych se podívat na nějaký ty jména, co tady měl, Janes to psal pařík, nebo kdo to psal, to je jedno, hele. Skočíme na Davču 676. Davča tady psal, že gratuluju a td, prostě klasika, že kdo vyhrál. A psal si tady sám prostě mezi sebou, mezi prostě Davčou a Davidem. Psal si tady s Davidem, s člověkem, myslel si, že jsme jeden člověk. Ano, teď vám přesně řeknu proč. Protože Pusinka 816, napíšeme to tady k Davčovi. Pusinka 816, je to docela vtipný, jo, potom. Psali si tady jakoby mezi sebou, ale, říkám, to je nějaký divný. Někde jsem tady viděl tu chybu, já vám tady ukážu. Nevím, jestli to bylo přímo u Davči nebo u toho druhýho. Ale on ten Twitch teďko asi neukazuje všechny jména. To je jedno, skočíme na Davida. No a David si tady píše s Davčou, jasně. Klasika, píšou si mezi sebou. Ptal jsem se na ty jména. A kde to tady máme? Chtěl si minik na betáno, blbosti, to je jedno. Někde jsem to tady viděl, ok, jsem nejblíž, byl, tady to někde je, vydržte, tady musím ukázat, že to jako necháme tady chviličku. To je jedno, psal taky už i David. Říkám, to je trošku podezřelý. Jenomže, pak tady přišel na řadu tady milovaný Venty, protože jsme odhalili Davču a Davida, takže jsme zablokovali. Přišel o pár dní později. Přišel Venty, co si založil účet 17. listopadu a 18. listopadu mě začal sledovat. Kecáme, prostě z ničeho nic, jasně můžou být opravy, dělal jako, že prostě nic neví a td. Tady čau Adamko, mechanik, prostě komunikoval, říkám všechno super, Vánoce. A najednou, join, s tebou je stranda, klasika, platí i start Jupitera, ptal se na nějaký věci. A teďkon, tady přijde na tu věc. Daidia, jak jste si mohli všimnout, Daidia, tak to psal i ten David, ten nick. Takže to je David, jasně. Píše tady, že co jsem udělal, ptal, divil se, blablabla, co se stalo, napsal ten nick, tak jsme ho rovnou zablokovali Ventyho, říkám, to nemá cenu. A pak je tady ještě user Audi6517, když se na něj podíváte. Tak Audi657, choose join, ahoj Adamko, Ruby kupuješ o 2 koruny snad, koupíš taky bonusy, nic jsem nedostal, takže Adamko vyhraje už, a říkám, to není možný, už to zase tady napsal, to už. Stream, join, oboje, klasika, typovačka, a najednou, jak si všimnete, jeho nick byl Pusinka816 a Pusinka816 patřila tady krásnému Davčovi. Takže David, Davča, Audi a Ventyr byli jako jeden člověk. Jenomže jsme samozřejmě šacovali dál a našli jsme tady facebookovou soutěž, kde nám tady ty dotyční psali, jak se jmenujou. Všichni víte, jak se jmenují, nebudeme to řešit, to je jedno. Tak napsali na mojí soutěži tady na našem YouTubeovém kanále. Můj jméno je Pařík, ale jmenuji se pan bla bla, a ten člověk to psal u těchto všech účtů. Takže kamarádi, jeden člověk, nebo možná s rodinou, nebo já nevím, to je Šumák, ale psal stejný niky. Mám tady 1, 2, 3, 4, 5, 6 lidí, který pravidelně chodili teda na moje streamy, už jsou zablokovaný, aby prostě vyhrávali free spiny. Já vám říkám, chodíte si ke mně pokecat, chodíte si ke mně užít hezký večer, vyhrát free spiny, to je prostě bonus jako třešnička na dortu. Tady tyhle lidi to dělali proto, aby získávali co nejvíc free spinu.
Já prostě dbám na to, aby to u mě bylo férový, aby vyhrál prostě ten, který si to zaslouží, a aby to bylo spravedlivý. Prosím vás, apeluju na to, nedělejte si ty účty, dřív nebo později na to stejně přijdeme a pak přijdete o tu možnost vůbec u nás být a prostě vyhrávat free spiny. Je to škoda, nečekal jsem, že tohle by se u mě na kanále vůbec někdy mohlo objevit a pak ještě oni nejhorší, že vám ty lidi lžou. S těma lidma si píšete, dohadujete se a co všechno možného, ale oni jsou prostě zarputilí v tom a řeknou ne, já nejsem zloděj, nikdy jsem to neudělal, mám tady ještě nějaký screeny, to tady si můžeme vytáhnout, ale ten pan B, tak se jmenoval, že se jmenuje i Krista, jeho brácha je ten Pařík a tyhle ty dva, asi bráchové, dělali tyhle ty všechny účty, aby vyhrávali co nejvíc free spinu a měli co největší šanci. Takže tohle, co jsem vám chtěl říct, prosím vás, já ty streamy mám fakt pravidelný, rozdávám hromadu free spinu, fakt jich rozdáváme strašně moc, doufám, že vás tohle z toho přejde, nebudete tohle z toho dělat, protože dřív nebo později na to stejně nepřijde. Padl nám ještě bonus, takže dřív nebo později na to stejně nepřijdeme a nedělejte to, kazíte to všem, kazíte to nám a tohle to je všechno, co jsem vám chtěl říct, ať si na to dáváte pozor, aby se to tady na tomhle kanále vůbec měl, chtěl jsem to tady mít podložený důkazama. No a myslím si, že tohle to je pro nás všechno. A jako na závěr, na to neukládám už, a jako na závěr si tady roztočíme bonus na Aladdin and Golden a Zlatý palác. Tak pojď. Doufám, že nám tady něco hezkýho padne. Nějaká hezká výhra, vůbec nevím, co tady má padat. Jo, už to chápu. Tak pojď, něco hezkýho, zasloužíme si nějakou hezkou výhru. Ječka jsou, vidím. Tak pojď. A tak. 230. Tak pojď, ještě něco. To se propojí. Krásný. A poslední dvě otočky máme. Ještě bonus. Bylo by to fajn. A nikdy. A poslední otočka. Máme tady ještě lampy. Podívali jsme se aspoň ještě na bonus. A tohle je všechno, co by se vám chtěl tímhle s tím videem říct. Budu rád, když mi budete chodit na moje streamy. Odkaz máte dole v popisku. Ještě vyjde nějaký samostatný video, kde vám vysvětlím, jak to u nás funguje, jak získáváte body, jak můžete vyhrát free spiny a tak dále. Děkuji moc všem, co jste video dokoukali až sem a doufám, že si z tohle budete brát příklad, protože krás se nevyplácí. Mějte se krásně a přeju vám všem krásný zbytek. Ahoj. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?